Tak já, když jsem se vracel samozřejmě po té kariéře, která byla v zahraničí, tak jsem byl přesvědčený, že se vrátím určitě domů tady do Příle, kde jsem se narodil a kde v podstatě i bydlím. A samozřejmě klub na těch nejvyšších ambicích tady v okolí byl Zlín. Já bych to řekl, že tady mám ten základ, ale potom můžu být kdekoliv, cestovat po určitou dobu a cítím se dobře, ale tady cítím ten domov. To, co se nám povedlo, možná i v brzké době, to bylo vlastně rok nebo 2 roky po tím, co jsme postoupili do první ligy, tak jsme vlastně vyhráli náš MOL Cup, český pohár, a dostali se přímo do skupiny Evropské ligy a užili jsme si základní čas Evropské ligy, nádherný zápasy, a myslím si, že to byl velký, velký, bych řekl, takový velký počin pro ten zlínský fotbal, a měli bychom si ho čím dál víc vážit. Nás strašně mrzí, že ta východní tribuna jsou tam tak aktivní lidi, kteří prostě z nějakého důvodu nejdou do kotle. Jo, ať je to, já nevím, z nějakého prostě už společenského nějakého pohledu, že jo, je to tak nastavené, že v kotle jsou lidi, kteří na nás hledí skrz prsty. Prostě když člověk přijde na fotbal sem, tak když se rozhlídne, tak taky kdybych nebyl takový nadšenec, tak nevím, jestli bych si vybral úplně tady tuhle tribunu. Stadiony. Poznejte domovy českých fotbalových klubů. Stadiony. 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 S Martinem Minhou.